A co kdyby ten chlap ležící na chodníku před vaším domem nebyl jen další bezdomovec, ale sám Ježíš Kristus v lidské podobě? Přesně tohle mělo jedno tiché sousedství v Praze brzy zjistit. Prosincový vítr řezal ulice Vršovic jako břitva. Ta stará čtvrť, zasazená mezi komunistické budovy, úzké chodníky a zapomenuté gotické kostely, se zdála být schoulená pod chladem. Okna byla zavřená, balkony prázdné, světla v bytech už zhasnutá, jako by zima všechny zahnala dovnitř. Na Ruské ulici, kde tramvaj 22 obvykle pomalu projížděla s tichými pasažéry, vstávala žena ze svého křesla opřeného o radiátor. Jana, vdova už více než 20 let, žila sama v tom dvoupokojovém bytě od té doby, co děti odešly, jedno do Brna, druhé do Londýna. O třetím nemluvila. Její svět byl tvořen tichem. Tichem naplněným cinkáním starých hodin zděděných po manželovi, pískáním elektrické konvice, vzdáleným zvukem tramvají a hlasem moderátorů kanálu ČT1, opakujících titulky, které se zdály být vždy stejné. Rutina byla kotva, vlažná polévka, starý chléb s máslem a hrnek čaje s medem. Poté se schoulila pod deku a sledovala reprízy telenovel z minulého desetiletí, jako by bylo možné vrátit se v čase. Nebyla to útěcha, byla to rozptýlení. Ale tu noc něco narušilo zvyk. Nejprve to byl téměř neslyšný zvuk, lehčí než šepot topení, šustění látky na betonu, tlumený úder o zrezivělý plot. Jana svraštila čelo, přitáhla si šál přes ramena a přiblížila se k oknu pokrytému kondenzací. Použila rukáv kabátu, aby očistila sklo. Na druhé straně plotu, opřený o železnou bránu, bylo tělo. Srdce jí zrychlilo. Na vteřinu si myslela, že je to další narkoman, jeden z těch, kteří občas bloudili od stanice Náměstí Míru. Ale bylo na tom něco zvláštního. Způsob, jakým seděl, nebo spíše padl, jako by nebyl ztracený, jen vyčerpaný. Nakloněná tvář, pokrytá tmavými vlasy, hustý vous, bosé a zraněné nohy. Kalhoty roztržené na koleni, kabát špinavý od hlíny a ledu. Rozhlédla se kolem. Žádné auto neprojíždělo. Žádná živá duše tam nekráčela. Jen mechanický hluk vzdálené tramvaje a občasné štěkání psa uvězněného za nějakou zdí. Okna okolních budov byla tmavá. Nikdo neviděl, nikdo neslyšel. Jana otevřela dveře. Vítr vnikl první. Kousal jí do kotníků. Pak přišel strach. Ten strach, který se maskuje jako opatrnost. A co, když je to zločinec? A co, když předstírá nemoc, aby se vloupal? Ale něco v ní, něco, co nebylo myšlenkou ani logikou, jí tlačilo dál. Pane? Zavolala. Hlas se třásl mezi větrem a váháním. Neodpověděl. Dýchal? Ano. Hrudník se pomalu zvedal a klesal, jako by spal, nebo jako by byl mezi životem a druhou stranou. Sestoupila po 2 schodech, opatrně našlapovala na kluské kameny. S každým krokem jí strach šeptal, aby se vrátila, ale ticho křičelo hlasitěji. Klekla si vedle něj. Kůže na paži byla chladná na dotek. Když položila ruku na jeho rameno, lehce se pohnul. Zvuk mezi povzdechem a vzpomínkou, která uniká. Jana se podívala na bránu, pak na ulici. Nic, nikdo. S námahou obtočila ruce pod jeho. Tělo bylo lehčí, než si představovala, ale dost těžké na to, aby jí bolely záda. Centimetr po centimetru ho táhla ke vchodu do budovy. Prsty se jí třásly, ale nezastavily se. Brána za ní s kovovým cvaknutím zapadla. Uvnitř bytu ho položila na starou pohovku u okna. Přikryla mu nohy manželovou dekou. Připravila sklenici vody a přinesla ji, ruce se jí třásly. Muž otevřel oči. Ne náhle, ale jako by se probouzel z velmi starého spánku. Jeho oči se setkaly s jejími. A tam na okamžik se svět zastavil. Nebyla tam žádná zoufalost, ani hlad, ani zmatek, jen klid. Tak hluboký klid, že bolel. Pij, zašeptala a přitlačila sklenici k jeho zraněným prstům. Pil. Pomalu. Jako by si vychutnával požehnání. Odstoupila, nevěděla, kam s rukama. Strach, který byl ještě před chvílí tak přítomný, ustoupil nové neklidu. Kdo byl ten muž? Bezdomovec, uprchlík, duševně nemocný?
Nebo něco jiného, něco nemožného? Nic neřekl. Jen znovu zavřel oči, tělo se uvolnilo, jako by ta pohovka byla jeho odjakživa. Jana stála na prahu kuchyně a sledovala ho, jak spí. Slabé světlo lampy mu jemně osvětlovalo tvář. Bylo tam mír. Mír, který nepoznala od té noci, kdy zavřela oči mrtvému manželovi. Nevěděla proč, ale tu noc poprvé po 10 letích se Jana pomodlila před spaním. Ne celou, ne krásnými slovy, jen šeptem, špatně formulovaným, špatně věřeným, ale pravdivým. Bože, pokud jsi tam. Jestli jsi tam, nenech mě couvnout. Venku vítr hvízdal ulicemi Prahy, narážel do starých fasád a opuštěných výloh. Ale uvnitř toho malého bytu ve Vršovicích právě něco posvátného a tichého překročilo práh. Staré hodiny v obýváku tikaly pravidelně. Ručičky se posouvaly se stejnou přesností, s jakou se zdálo, že život každou noc uniká. Jana zůstala vzhůru na židli opřená o zeď, přikrytá tenkou dekou, oči upřené na muže spícího na její pohovce. 20 let ten dům obývali jen nahromaděné ticho, zvuk vrzajícího topení, pískání konvice, praskání dřevěné podlahy. Teď tam byl jeden dech navíc. A to měnilo všechno. Cizinec, David, jak ho později nazvala, se nepohnul od chvíle, kdy ho přikryla. Klidná tvář, i přes modřiny a špínu, patřila někomu v míru, ne v opuštění. Nevím, jestli snil, ale v určitých chvílích se zdálo, že s ním sní celý pokoj. Za úsvitu se Jana pomalu zvedla. Zapálila sporák, připravila vodu na kávu, rituál silné vůně naplňující kuchyň jí dával falešný pocit kontroly, jako by rutina mohla zkrotit nemožné. Když se otočila do obýváku, málem upustila konvici. Byl vzhůru. Jeho oči ji sledovaly, klidné, jako by tam byly dřív, než otevřela oči. Nebyl v nich strach, ani očekávání. Jen ticho, které jí znalo víc, než by chtěla přiznat. Dobré ráno, řekla, skoro jako prosbu. Neodpověděl. Jen přikývl hlavou, malý pohyb, ale plný přítomnosti. Jako by říkal, ano, jsem tady, ano, vidím tě. Pomalu se přiblížila, položila hrnek na stolek vedle pohovky. Máš hlad? Zeptala se. Mám chleba, možná nějaký sýr. Vzala šálek oběma rukama, jako by držela něco vzácného. A pak téměř neslyšně zašeptal. Děkuji. Bylo to první slovo, které od něj slyšela, ale zdálo se starší než jazyk, ve kterém bylo řečeno. Jana se zhluboka nadechla, cítila, jak se jí něco svírá v hrudi. Co to bylo? Strach, naděje nebo zapomenutá vzpomínka na víru? Pamatuješ si své jméno? Zkusila, posadila se na okraj židle vedle něj. Pomalu zakroutil hlavou. Odkud jsi přišel? Další zavrtění hlavou. Ale jeho oči nevypadaly ztraceně. Byly to oči někoho, kdo nehledá odpovědi, jako by už věděl, co je opravdu důležité. Jana zůstala sticha. Chtěla se ptát dál, ale něco v ní vědělo, že tohle není muž, kterého by měla vyslýchat. Nezapadal do běžných kategorií těch, kdo potřebují pomoc, nebo těch, kdo představují nebezpečí. Byl něco jiného. Něco mezi známým a neprozkoumatelným. Nemůžu ti pořád říkat. Pane, zamumlala, téměř s úsměvem. Co třeba David? Nevěděla, odkud to jméno vzala. Prostě přišlo, jako vánek. A pak se usmál. Malý úsměv, jako by poznával něco ztraceného. Pomalu zopakoval, jako by ochutnával zvuk. David. Jana se poprvé od minulé noci uvolnila. Tak je to rozhodnuto, řekla, snažíc se znít pevněji, než se cítila. Jsi David. Zbytek rána strávila drobnými pracemi, občas na něj mrkla, zatímco ohřívala polévku a hledala tlustší deku ve skříni, kde ještě měla manželovi oblečení. Tmavě modrý kabát tam byl pečlivě složený, i když ho nikdo nenosil už přes 2 desetiletí. Ten nechala na opěradle židle. David všechno přijal s laskavostí. Jedl pomalu, jako by každá lžíce polévky byla posvátná. Nehltal, nestěžoval si. Jen přijímal, jako by jídlo neslo významy, které ona sama neviděla. Jana si všimla jeho gest. Ruce, ačkoliv stvrdlé, byly opatrné. Když lámal chléb, dělal to s takovou vážností, že jí to znepokojilo. Jakoby ten kousek byl víc než mouka a kvasnice. Jakoby to bylo sdílení.
Odvrátila pohled, cítíc lehké zčervenání na tvářích. Bylo to směšné, byl to jen chléb. A přesto měla pocit, jako by byla svědkem něčeho. Intimního, téměř liturgického. Na začátku odpoledne přinesla misku s teplou vodou, gázu a trochu masti, kterou používala na vlastní kotníky. David neprotestoval. Posadil se na okraj pohovky a nechal jí prohlédnout jeho zraněné nohy. Rány byly ošklivé, některé otevřené, jiné živé. Ale co jí vyděsilo, bylo něco jiného. Když přejela gázou, všimla si, že část kůže už začíná regenerovat. Příliš rychle. Ale to není možné, zamumlala. Spíš pro sebe. David nereagoval, jen se na ní podíval. Pohled tak klidný, že umlčel i její nevěřícnost. Dotkla se paty konečky prstů. Cítil si to včera v noci? Lehce přikývl. Pak, jemným gestem, položil ruku na její, ne aby ji zastavil, ale jako by říkal, všechno je v pořádku. Jana stáhla ruku, srdce jí bušilo. Tohle byl dům samoty, nepřítomnosti, nevyslyšených modliteb. A přesto teď byl také místem, kde se cizinec uzdravoval rychleji, než by lidské tělo mělo dovolit. Kde pohled způsobil, že se jí stáhlo hrdlo. Kde se pochybnosti a naděje mísily s každým gestem. Tu noc, zatímco on zase spal na gauči, ona zhasla světlo v obýváku a zůstala v kuchyni, seděla s rozsvícenou svíčkou na stole. Byla to stará svíčka, schovaná od dob, kdy se modlila růženec. Téměř zapomenutá. Zapálila ji bez přemýšlení. Chtěla jen nějaké světlo, které nebylo elektrické. A tam, při třepotavém světle plamene, s rukama sepnutýma na vyšívaném ubrusu, Jana tiše zamumlala. Jestli si to ty, pane, nenech mě zatvrdit. Žádné odpovědi, jen ticho. Ale poprvé to ticho nepůsobilo prázdně. Život pokračoval svým obvyklým tempem v Nuslích, sousedství Vršovic, mezi tramvajovými kolejemi, oprýskanými fasádami a kavárnami, kde se konverzace nedostávaly pod povrch. Lidé spěchající s taškami zbyli, matky tlačící kočárky, mladí s nasazenými sluchátky hledící na zem. Zima přetrvávala, pokrývala chodníky šedým závojem a zhušťovala vzduch, jako by i slova musela tlačit chlad, aby se dostala ven. A přesto se něco změnilo. Ne nápadně, ne jako zemětřesení, ale jako vánek, který předchází jaru, stále neviditelný, ale cítěný těmi, kteří ještě umí cítit. Třetí den po Davidově příchodu se Jana probudila zvukem koštěte škrábajícího po betonu. Vstala ve spěchu, upravila si šál přes ramena, podívala se z okna. Tam byl na malém dvorku před domem, zametal chodník starým koštětem, které si ani nepamatovala, že má. Měl na sobě kabát zesnulého manžela, nohy stále bosé na studeném betonu. Otevřela okno. Chytíš zápal plic, Davide, jen se podíval nahoru a usmál se. Klidný úsměv, jako by přijímal chlad jako součást života, ne jako trest. Jana se šla dolů a stála ve dveřích, pozorovala ho. Bylo na tom něco hypnotizujícího. Klid gest, přesnost, s jakou odstraňoval suché listí pod bránou, trpělivost v každém pohybu. Nebyl žádný spěch, jen přítomnost. Později, když připravovala oběd, uslyšela nesmělý klepot na dveře. Když je otevřela, našla před sebou chlapce s rozcuchanými vlasy, možná 8letého, jak upřeně hledí na Davida, který teď zaléval s uříznutou lahví uschlou rostlinu vedle zdi. Bydlí tady teď? Zeptal se chlapec, aniž by z něj spustil oči. Ne tak docela, odpověděla Jana, překvapená otázkou. Kdo jsi ty? Jsem Michal, bydlím nahoře. Viděl jsem ho ten den na chodníku, ležel tam, teď je jiný. Jana nevěděla, co říct. Můžu s ním mluvit? Naléhal chlapec. Než mohla odpovědět, David se otočil, přišel ke dveřím a přidřepl si před chlapce. Nic neřekl, jen natáhl ruku. Michal se podíval na ní, pak na něj. S váháním se dotkl natažené ruky. Jsi kouzelník? Zašeptal chlapec. David se usmál a pomalu zavrtěl hlavou. Jen poslouchám, odpověděl. Chlapec zvraštil čelo. Posloucháš co? Věci, které už nikdo nechce slyšet. Michal vypadal zmateně, ale ne vyděšeně. Můžu přijít zítra taky?
David přikývl. Druhý den ráno se chlapec vrátil a nebyl sám. Sousedka z vedlejšího domu, paní, která zřídka vycházela z domu, se objevila s hrncem domácí marmelády. Řekla, že slyšela od nějakého nového mladíka, že dub na dvoře umírá kvůli nedostatku péče. David jí poděkoval s úsměvem, zčervenala a rychle odešla. Za pár dní si Jana uvědomila, že její dům už není jen její. Byl to místo, kam lidé přicházeli, aniž by věděli proč. Ale co se stalo následující sobotu, to nikdo nezapomněl. Ona a David šli spolu koupit chleba do obchůdku na rohu Nuselské. Bylo zataženo, ale méně chladno. Cestou narazili na malý trh před základní školou. Jednoduché stánky, jablka v bednách, farmářský sýr a improvizovaný stánek s použitými hračkami na sbírku pro nemocné dítě. Tam se všechno změnilo. Uprostřed náměstí křičela matka zoufalstvím. Chlapec spadl. Jeho malé tělo se svíjelo na kamenné zemi. Oči vytřeštěné, nohy úplně zkroucené. Jana ho poznala. Byl to Jindra, syn obyvatelky žlutého domu poblíž stanice Vyšehrad. Dítě se narodilo s malformací nohou. Chodil s obtížemi, opíral se o chodítko. Dav kolem se stáhl v šoku, ale nikdo nevěděl, co dělat. David se pomalu přiblížil, oči pevné, tvář klidná. Matka se ho snažila zastavit. Prosím, ne, moc se zranil. Už má dost bolesti. David se sklonil, aniž by řekl slovo. Poklekl vedle chlapce, který teď tiše plakal, oči plné slz a tvář pokrytá prachem a slzami. Lehce se dotkl chlapcovi nohy. Nestiskl. Neforcíroval. Jen položil prsty na poraněnou kůži. A pak ticho. Zvuk trhu ustal. Hlasy se zastavily. Nákupní tašky zůstaly viset v rukou. Prodavač ryb zastavil s nožem ve vzduchu. Tramvaj projela v dálce, ale nikdo ji neslyšel. David zašeptal něco, co jen chlapec zdánlivě pochopil. Jindra, stále se třesoucí, položil ruce na zem a pokusil se vstát. Matka vykřikla. Ne, miláčku, nenamáhej se. Ale on se zvedl. Nejdřív jedno koleno, pak druhé. Nohy se třásly, dříve zkroucené, teď se pevně postavily na zem. Chodítko leželo v koutě, zapomenuté. Chlapec udělal krok, pak další. A pak běžel. Matka padla na kolena, křičela jeho jméno mezi vzliky. Dav propukl v nervózní šepot. Někteří plakali, jiní se křižovali. Jeden muž padl na kolena na kamennou zem, oči vytřeštěné. David tam jen stál, pozoroval. Žádné velké gesto, žádná oslava. Jana ho s obtížemi dohnala, srdce jí bušilo. Co to bylo? Co jsi udělal? Podíval se na ní se smutkem v očích a řekl jen, nic jsem neudělal, jen jsem mu připomněl, že nikdy nebyl zlomený. Odpověď zasáhla Janu jako šepot hromu. Tam uprostřed náměstí, obklopená lidmi, kteří nedokázali pochopit, co viděli, pochopila, že svět, který znala, už není stejný. Někteří tleskali, jiní ustoupili s obavami v očích. Čarodějnictví, zamumlala žena držící růženec. Zázrak, řekla jiná, ruce na tváři. Ale David už šel zpátky domů, jako by nepatřil ani k euforii, ani k podezření. Tu noc Jana zapálila další svíčku. Sedla si ke stolu s rukama sepjatýma. Pán je opravdu tady, že? Zašeptala. Ale nečekala odpověď, protože uvnitř věděla. Zpráva o tom, co se stalo na malém trhu v Nuslích, se rozšířila po čtvrti jako lednový vítr, který prochází starými okny. Jemně, neviditelně, ale nemožné ignorovat. Netrvalo dlouho a dorazil k dřevěným lavicím v kostele svatého Václava, kde otec Tomáš sloužil 7. mši se svou pečlivě napsanou homilií, kterou opakoval s variacemi už od adventu, neslyšel to přímo od farníka. Bylo to ve zpovědnici. Starší paní, vždy oblečená ve stejném bordovém kabátě, udělala neobvyklou pauzu ve výčtu hříchů. A otče, viděl jste toho kluka Jindru, jak chodí sám? Říkali, že to byl ten muž, co je v domě paní Jany, že jen položil ruku a... Hotovo. Tomáš neodpověděl. Žena čekala na rozhřešení, ale on zůstal ticho o pár sekund déle než obvykle, než udělal znamení kříže a zašeptal rituální slova. Potom slyšel jméno toho muže ještě 3krát ten samý den. Někdo, kdo přišel, aniž by řekl, odkud je. Kdo moc nemluví, kdo se na lidi dívá, jako by věděl věci,
které si sami netroufají připomenout. Kdo spí v domě zapomenuté vdovy a teď léčí děti rukama. Tu noc otec nemohl spát. Kostel byl chladný, i když staré topení běželo naplno. Vysoký strop odrážel každý krok, každou myšlenku. Vyšel do malé kanceláře a posadil se před dubový stůl. Kříž na zdi se na něj díval s otázkami, na které nechtěl odpovědět. A co, když je to pravda? A co, když je to faleš? A co, když je to on? Tomáš nebyl nový kněz, ale ani starý. Bylo mu 53 let. Většinu z nich strávil mezi seminárními lavicemi, teologickými knihami a tichými odpolední posloucháním rutinních zpovědí. Byl to muž víry, ale strukturované víry, liturgické, učené jako architektura, z výpočty, úhly, sloupy a základy. Co neuměl pojmenovat, to raději zamlčel. Ale teď se zdálo, že ticho je příliš těžké na to, aby ho unesl sám. Následující den využil přestávku po 9. mši, aby šel na ulici Ruská. Šel tiše, ruce schované v rukávech černého kabátu, bílý límec na odiv, čelil zvědavým pohledům některých sousedů. Když zastavil před Janiným domem, srdce mu bylo rychleji, než by si chtěl přiznat. Zaklepal na dveře 2krát jemně. Byla to Jana, kdo otevřel, jako by už věděla, kdo to je. Otče Tomáši, řekla. Přitáhla si šál přes ramena bez překvapení. Chcete vstoupit? Pokud to není obtíž. Jen otevřela dveře víc. Byt byl teplejší, než čekal. Vonělo to po čerstvém chlebu, možná kmínu. V obýváku seděl muž na pohovce s kusem dřeva v rukou. Vyřezával něco malým kapesním nožem. Oči sklopené, klidný jako někdo, kdo nikdy nemusel utíkat. To je? Zeptal se kněz, zastavil se na prahu obýváku. David, odpověděla Jana. To je jméno, které jsem mu dala. David zvedl oči a svět se na okamžik zastavil. Tomáš pocítil něco těžko vysvětlitelného. Nebyl to strach, ani nedůvěra. Bylo to jako stát před zrcadlem, které neodráží jeho tvář, ale jeho nejintimnější myšlenky. Dobrý den, řekl David tichým, ale jasným hlasem. Kněz si odkašlal. Dobrý den, synu, slyšel jsem, že děláš paní Janě společnost. David jen přikývl. Potom znovu sklopil oči k dřevu, které se mu točilo mezi prsty. Tomáš se přiblížil, posadil se do křesla u knihovny. V farnosti se mluví, ten kluk, Jindra, všichni říkají, že jsi to byl ty. David položil malý nůž na stůl, kousek dřeva začínal mít tvar ryby. Říkají spoustu věcí, ty odpověděl. Je to pravda? To je to, co viděli. Ale vidět není totéž jako chápat. Kněz se zamračil. Věříš v Boha? David se na něj laskavě podíval. Znám ho. Slova zazněla jako starodávná ozvěna v knězově hrudi. Znát je nebezpečné, zamumlal Tomáš. Znát znamená vzdát se kontroly. Strávil jsem svůj život studiem o něm, kázáním o něm. David neodpověděl. Čekal. Jakoby nabízel čas druhému, aby se slyšel. Tomáš se naklonil dopředu, ruce propletené. Kdo jsi? Někdo, kdo si pamatuje, řekl David. To je vše. Pamatuje na co? Na to, jaký byl svět, když se lidé nebáli milovat. Jana, stojící ve dveřích kuchyně, pocítila mrazení po zádech. Kněz sklopil zrak. Máš lidi zmatené. Nikoho nematu, jen poslouchám, jen zůstávám. Tomáš mlčel. Bylo na té klidu něco znepokojujícího, jako by nic, co by řekl, nemohlo otřást tím, co ten muž nesl. Tak proč jsi tady? Zeptal se, téměř šeptem. David se podíval na Janu, pak na kněze a odpověděl, protože ona otevřela dveře. Tomáš polkl na sucho. Chtěl argumentovat. Chtěl najít teologickou chybu herezi, ale vše, co našel, byl zvuk vlastního dechu. Pokud jsi opravdu ten, za koho tě někteří považují. Proč to neřekneš? Protože jsem nepřišel dokázat. Přišel jsem připomenout. Ticho. Jana nalila čaj pro oba. Když se kněz zvedl k odchodu, David řekl, stále se dívaje na dřevo v rukou. Odpovědi, které hledáš, otče, jsou blíž, než si myslíš. Tomáš se zastavil ve dveřích, ruka na klice. Jsi si jistý? David zvedl oči a bez úsměvu odpověděl, mám víru.
Nebe nad Prahou se rozednilo do bělavé barvy, s nízkými mraky, které slibovaly sníh, ale nesplnily. Byla sobota, den trhu na Havlíčkově náměstí. Stánky se rozprostíraly kolem malé náměstí mezi holými stromy a vlhkými lavičkami. Vůně grilovaných klobás se mísila s čerstvým chlebem, řemeslnými sýry a kávou pomalu filtrovanou v termoskách, které kouřily jako lidské komíny. Jana se obvykle trhu vyhýbala. Její nohy už nespěchaly a davy ji činily ještě neviditelnější než obvykle. Ale toho rána ji David pozval. Je něco, co musíš vidět, řekl, aniž by naléhal. Jen naznačoval. Oblékla se pomalu, dvakrát si omotala šálu kolem krku a obula si boty s opotřebovanou podrážkou. Šli spolu, bez spěchu, po chodnících nuslí. David nesl látkovou tašku v rukou, i když se nedomluvili, že něco koupí. Cestou si Jana všimla, jak všechno pozoruje. Grafity na zdech, nedopalky cigaret na zemi, prádlo visící na šňůrách domů, unavené tváře na tramvajových zastávkách. Nedíval se s odsouzením, ale s jakousi pozorností, která hraničila s úctou, jako by všechno mělo hodnotu, i to, co svět ignoroval. Když dorazili na náměstí, David ještě více zpomalil krok. Byl to skromný trh, daleko od lesku turistických trhů ve Vinohradech nebo Malé Straně. Tady byli prodejci místní, mnozí z nich staří známí. Byla tam rumunská žena, která prodávala zeleninu ze své malé zahrádky v Kolíně, nezaměstnaný mladý táta, co pekl kváskový chleba v peci ve sklepě. A uprostřed toho všeho stánek s ovocem, podepřený improvizovanými prkny a přikrytý vybledlou červenou plachtou. Tam to všechno začalo. Kluk zakopl, když běžel mezi lidmi, narazil do jedné z beden z jablky a nešikovně spadl na kamennou zem. Náraz byl tvrdý. Ozval se výkřik matky, která k němu běžela s panikou ve tváři. Toník! Klečela vedle syna, snažila se ho zvednout. Jana toho kluka poznala, bydlel o pár ulic výš. Měl od narození křivé nohy, chodil těžce, jednu nohu tahal za druhou a nosil ortopedické boty větší než jeho nohy. To ráno se zřejmě pokusil poprvé běžet bez opory. Ticho se rozprostřelo jako mlha. Zákazníci se zastavili. Trhovci vykukovali ze svých stánků. Dítě už neplakalo, ale dívalo se na svou nohu s obavami. Matka mezi slzami opakovala. Bože můj, proč si to udělal? David se přiblížil beze slova. Jana ho chtěla zastavit. Položila mu ruku na paži, ale on se na ní jen podíval. Nežádající o svolení, ale říkající, je to v pohodě. Klekl si vedle dítěte a tiše promluvil, bolí to? Kluk, překvapený, že se někdo ptá bez křiku, zakroutil hlavou. Občas, odpověděl stydlivě. David položil ruku na koleno dítěte. Ne silně, ne ve spěchu. Byl to lehký gesto, jako když přijímáte něco křehkého, aniž byste to chtěli opravit. Pak se všechno zastavilo, ne fyzicky, holuby stále létaly, prodavač stále držel své ocelové kleště s chlebem uvnitř, ale čas se nějak změnil. Jako by byl z rána sejmut závoj. Můžeš se postavit, jestli chceš, řekl David. Nemůžu, odpověděl kluk. Dnes můžeš. Matka vykulila oči. Prosím, ne, nepotřebuje to. Ale Toník se zvedl. Nejprve pomalu, s rukama opřenýma o kolena. Pak pevněji. Jeho nohy dříve nejisté se zdály srovnat, jako by vždy věděli, jak chodit. A pak běžel. Klopítavě, neohrabaně, ale s otevřenýma rukama a tváří plnou smíchu, který vypadal nový, jako by nikdy předtím neexistoval, ani ve snu. Matka padla na kolena. Plakala tak silně, že zvuk jakoby vycházel z hlouby celého života únavy. Jana stále stála. Chlad v prstech zmizel. Ne kvůli počasí, ale kvůli něčemu hlubšímu. Nevysvětlitelné teplo se šířilo po její kůži. Chvění, které nebylo strachem. Bylo to poznání. Kolem nikdo nemluvil nahlas. Pohledy se pohybovaly mezi úžasem a strachem. Je to nějaký trik, zamumlal muž s kšiltovkou, oči přimhouřené. Tohle je skutečné, řekla prodavačka vajec, křižujíc se. David se jen zvedl, očistil si koleno kalhot. Vzal tašku, kterou nesl a vrátil se k Janě. Podívala se na něj, jako by hledala slova, kde žádný slovník není možný. Co to bylo? Zašeptala. Co jsi udělal?
David se na ní podíval s klidem, který odzbrojoval jakoukoliv logiku. Jen se mu připomněl, že nikdy nebyl zlomený. Jana cítila, jak se jí oči zalévají. Ta věta, pronesená s takovou jednoduchostí, něco v ní rozlomila. Jako by byla sama pozvána věřit, že možná ani ona není zlomená. Ne úplně. Vrátili se domů v tichu, ale bylo to jiné ticho. Takové, co netížilo. Bylo plné. Jako prostor mezi dvěma zapálenými svíčkami. V noci, zatímco konvice pískala, našla Jana Davida sedícího na verandě, jak pozoruje prázdnou ulici. Sníh konečně začal padat v nesmělých vločkách. Sedla si vedle něj, aniž by něco řekla. Natáhl ruku a ukázal na keř v rohu dvora. Osamělá malá červená růže kvetla uprostřed ledna. Jana se zasmála se slzami v očích. Pane, jste opravdu ten, koho si myslím? David neodpověděl. Jen se podíval na růži, jako by říkal, na tom záleží méně než na tom, co uděláš s tím, co teď cítíš. Nebyla žádná oznámení, reportáže ani plakáty na sloupech. Ale zpráva se šířila. Nejprve jako šepot mezi nákupními taškami. Pak jako šum procházející chodbami budovy a lavicemi kostela. Nakonec jako neklidná otázka na rtech těch, kteří už nevěděli, kde hledat odpovědi. Slyšeli jsi o muži, který uzdravil chlapce na trhu? Nikdo přesně nevěděl jeho jméno. Někteří říkali, že je to tulák. Jiní přísahali, že je to uprchlík se zvláštními dary. Někteří šeptali, že je to léčitel, esoterik, svatý nebo dokonce podvodník. Ale všichni věděli, kde ho najít. V domě Jany, vdovy s hlubokýma očima, která byla ještě před pár týdny známá jen tím, že kupovala starý chléb a pomalu kráčela do kostela v nedělních ránech. Teď její dveře skrývaly něco, co nikdo neuměl pojmenovat, ale mnozí to chtěli zažít. První, kdo přišli, byli zvědaví sousedé. Muž odvedle zaklepal, aby si půjčil sůl, ale jeho oči prohledávali chodbu za Janou, jako by hledal zázrak schovaný pod stolem. Mladík z horního patra přinesl tašku se suchými koláči a rozpačitě se zeptal, jestli ten muž, co uzdravil chlapce, je doma. Jana odpovídala laskavě, ale vždy stejně. Není můj, jen je tady. O pár dní později začali přicházet ti, kteří nepřišli ze zvědavosti, ale z bolesti. Jednoho šedivého úterního odpoledne z vůní dřeva a deště se u brány objevila mladá matka. Hluboké oči, vlasy narychlo svázané, nesla v náručí dítě zabalené v ošuntělé dece. Jana ji poznala od vidění, bydlela v bloku domů o 2 ulice dál. Jmenovala se Eliška. Já nevím, proč jsem přišla, zamumlala, když Jana otevřela dveře. Jen už jsem tam nemohla zůstat. David se objevil z kuchyně s utěrkou v rukou. Nic neřekl, jen se podíval na dívku, pak na dítě. Jeho oči se neptaly, ale už věděli. Vaše dítě je zdravé, řekl jemně. A vy se snažíte přežít. Eliška se zhroutila na kolena na studené podlaze u vchodu. Plakala bez zvuku, s tělem skloněným, jako by si po dlouhé době dovolila padnout, protože už nemusela stát z povinnosti. Jana si k ní klekla, objala ji a dítě, které do té doby bylo tiché, se začalo smát. Malý, falešný zvuk, ale plný života. Eliška zůstala. Ne proto, že by jí někdo žádal, ale protože nevěděla, jak odejít. Začala pomáhat s jídlem, pak uklízet chodbu, pak prát prádlo. Spala na půjčené matraci na podlaze v obýváku s dítětem vedle sebe. Za pár dní už se po domě pohybovala jako někdo, kdo tam vždycky patřil. David nic nevysvětloval. Jen přijímal. Když mluvil, jeho slova nepřicházela, aby něco vyřešila, ale aby odhalila to, co už tam bylo, jenže pohřbené časem, vinou, bolestí. Odpustit neznamená zapomenout na to, co bolelo, řekl jednou Elišce, zatímco věšela prádlo na provizorní šňůru na balkoně. Je to přestat používat bolest jako štít, neodpověděla. Ale tu noc políbila svého syna sněhou, kterou necítila od porodu. O pár dní později někdo nechal dopis bez jména ve schránce Jany. Jsem příliš starý na to, abych žádal o pomoc, ale pokud mě může slyšet, budu sedět na lavičce v parku vedle stromu, který nikdy nekvete. David si dopis přečetl v tichosti, pak si oblékl kabát a odešel,
aniž by něco řekl. Vrátil se o 2 hodiny později, s vlhkýma očima a větvičkou květin v kapse. Jana se neptala, co se stalo, ale tu noc byla stará lavička v parku obsazena až do pozdních hodin, mužem se slzami na tváři. A větvička květin byla položena u paty suchého stromu, který následujícího rána rozkvetl 2 malými zelenými výhonky na nejvyšší větvi. Poté se příchozí stali součástí rutiny. Byl tam pán s neoholenou tváří, který přicházel jen v noci, s vůní alkoholu a lítosti. Sedával u kuchyňského stolu, kde David občas ohříval polévku a říkal: nezůstanu, jen potřebuji si vzpomenout, jaké to je být na místě, kde nikdo nekřičí. Byla tam dospívající dívka, která trávila celé odpoledne na verandě s pažemi pokrytými jemnými řezy. Nemluvila, ale David si sedl vedle ní, aniž by něco řekl. A když odcházela, vždy nechala na stole jiný kámen, jako by se snažila něco postavit z trosek. A byl tam Carlos. Carlos byl nejtěžší. Bylo mu 17 a měl oči zraněného psa. Nesl v sobě napětí někoho, kdo vždy očekává, že bude napaden jako první. Jednou v noci zaklepal na dveře, sám s obličejem oteklým od nějaké špatně mířené rány. Chci vědět, jestli je to pravda, řekl. Že léčíš. David se na něj dlouho díval. Neléčím, ale poslouchám. Poslouchání nic nevyřeší, zavrčel kluk. David nereagoval, jen pokynul hlavou, aby ho pozval dovnitř. Carlos zůstal 3 dny. Druhý den rozbil hrnek. Třetí den se poprvé po letech omluvil. Na konci týdne pomáhal Elišce věšet prádlo. A jedné chladné noci, když pozorovali město z okna, mu David řekl: nejsi to, co s tebou udělali. Carlos plakal. Ne před všemi, ale v koupelně se zamčenými dveřmi. Jana to slyšela a nekomentovala. Ten dům, dříve plný ozvěn, byl nyní prostoupen hlasy, zvuky, tlumeným smíchem a nočním pláčem. Nebyla to komunita. Bylo to improvizované útočiště, kde si ti, které život rozbil, mohli sednout a zůstat celí, i když popraskaní. Jana, sedící u stolu, to všechno sledovala a ptala se sama sebe, jak dlouho to může trvat. David nikdy neodpovídal na její přímé otázky, ale jednoho odpoledne, když jí viděl drhnout podlahu v kuchyni s větší silou, než bylo nutné, řekl: když přijde láska, neptá se, jestli je místo. Usadí se tam, kde je prostor, i v prasklinách. A pokračoval v krájení zeleniny, jako by řekl něco obyčejného. Ale Jana se zastavila. Cítila uzel na hrudi. A tam, před dřezem plným nádobí a stolem pokrytým chlebem, si uvědomila, už to nebyl jen její dům. Bylo to hnízdo pro ty, kteří přicházeli, rozbití, popraskaní, ti, co už nevěděli, jak žádat. A všichni, ať už tak či onak, přicházeli kvůli němu. Ne proto, že by nabízel odpovědi, ale protože zůstával. Ruská ulice se svými oprýskanými budovami a chodníky plnými prasklin nebyla zvyklá na zázraky. A i když někteří tam přísahali, že nikdy nevěřili v nic jiného než v zaplacené účty a dostatek zdraví na přečkání zimy. Mezi obyvateli se něco šířilo. Nebyl to jen příběh o chlapci, který znovu začal chodit, ani pověst o růži, která vyrostla v chladu. Bylo to něco jiného, jemnějšího, nepříjemnějšího. Pocit těžko vysvětlitelný, jako by někdo zapálil svíčku uvnitř každého a teď se všichni báli ji sfouknout nebo nechat růst. Co začíná jako světlo, dříve či později probudí stíny. Bylo to v pátek ráno, kdy si Jana všimla prvních znamení. Vstala brzy, jako obvykle, připravila kávu a otevřela okno, aby vyvětrala byt. Vzduch byl těžký, jako by nebe kleslo o něco níž. A pak to uviděla. Slova nastříkaná na bráně. Červený sprej, roztřesená agresivní písmena. Falešné prorok, vrať se do pekla. Jana na chvíli zůstala nehybná. Pak ucítila, jak se jí třese ruka. Sešla dolů s kbelíkem a mýdlem, drhla zuřivě, skoro jako by se snažila vymazat zločin, kterého se neúčastnila. David se objevil později, mlčky, a vzal jí hadr z ruky. Začal drhnout vedle ní, aniž by něco řekl. Proč to dělají? Zamumlala, hlas přerývaný. David jen odpověděl, protože strach křičí tam, kde láska šeptá.
Zavřela oči. Mokrý hadr jí klouzal mezi prsty. To nebyl ojedinělý incident. Téhož odpoledne prošli kolem domu 3 kluci z okolí. Mladíci, kteří se dříve smáli před večerkou nebo kouřili u zastávky tramvaje a upřeně se dívali na okno. Jeden z nich plivl na zem, druhý se zasmál, třetí jen zvedl mobil a vyfotil. Teď všichni budou vědět, kde bydlí čaroděj, řekl nahlas, aniž by se staral, jestli ho někdo slyší. Jana zatáhla závěsy. V noci se okenní rámy rozechvěly zvukem petardy odpálené proti ulici. Hluk probudil Eliščino dítě. Vstala v běhu, lapajíc po dechu, s obavami, že něco rozbili. Ale byla to jen kouř ve vzduchu, jen provokace, jen strach převlečený za odvahu. David zůstal sedět na houpacím křesle u kamen, jen pozoroval. Musíš se chránit, řekla Jana. Otočil k ní tvář, oči klidné jako vždy. Láska se nechrání, nabízí se. Chtěla křičet, chtěla se zeptat, proč nic nedělá, nic neříká, nebrání se. Ale když se na něj podívala, neviděla rezignaci. Viděla pevnost. Viděla rozhodnutí toho, kdo si vybere přijmout ránu místo toho, aby ji oplatil. Spolkla otázky. Věděla, že by neodpověděl jako ostatní, ale čtvrť se dál neklidnila. V neděli napětí dorazilo do kostela. Po mši 2 ženy tiše rozmlouvaly vedle votivních svíček. Jedna z nich s tmavým závojem a přísným pohledem říkala, ten příběh o tom muži připomíná mi varování Matouše. Mnozí přijdou v jeho jménu, falešní proroci. Bydlí s vdovou, víš? Odpověděla druhá. Mladý muž bez minulosti bydlí s osamělou ženou. To není svaté. Otec Tomáš to všechno slyšel. Ale místo, aby zasáhl, jen se pomalu vzdálil. Mysl plná, srdce rozdělené. V úterý večer dorazily protesty. Začalo to hlasy. Křičeli z druhé strany ulice, pod žlutými lampami. 3 muži a 1 žena drželi narychlo vyrobené transparenty. Jedině Kristus zachraňuje. Pozor na klam. Zázraky nezachrání, pokání ano. Hlas jednoho z nich byl obzvlášť hlasitý. Mladík v kožené bundě s hubeným obličejem, který vypadal spíš naštvaně než přesvědčeně. Ukazoval na Janino okno, jako by obvinoval zločin. Je to podvodník, iluzionista, nebo ještě hůř. Lhář s tváří svatého. Jana zamkla dveře, zavřela okna, opřela se zády o stěnu obýváku. Uvnitř domu se všichni stáhli. Eliška objala dítě, Karel sevřel pěsti. Dospívající dívka z balkonu zmizela do pokoje, oči rozšířené, ale David vstal, bez kabátu, bez bot. Otevřel dveře s jemným vrzáním. Ne, vykřikla Jana. Prosím, nechoď. Jen se na ní podíval a jeho pohled neříkal neboj se, ale něco hlubšího. Už se to děje a ty to nemůžeš zastavit. Vyšel ven. Venku byl vzduch ledový, ostrý. Demonstranti na chvíli stichli, když ho spatřili. Nečekali, že k ním přijde. Čekali štít domu, ticho útěku. David šel k bráně. Zastavil se pár kroků před ní. Křik začal znovu. Ty lidi klameš. Jaká je to moc, jaké je tvoje pravé jméno? Řekni, kdo tě poslal. David je jen pozoroval. Pak promluvil. Tiše. Ale tak, že ho všichni slyšeli. Nepřišel jsem vnucovat. Přišel jsem milovat. Ticho. Mladík v bundě zvedl kámen. Tak to dokaž. Dokaž, že jsi, kým si myslíš, že jsi. Nebo odejdi. David se nepohnul. Oči na tváři mladíka, ne ve výzvě, ale se soucitem. To nepotřebuješ, řekl. Ruka mladíka se zachvěla. Kámen těžce dopadl na zem. Další vykřikl. Ty nejsi od Boha. David odpověděl. Bůh nepatří nikomu, ale je ve všech. Žena s transparenty začala plakat. Potichu, jako by se hněv, který ji poháněl, náhle rozpustil v něco, co nedokázala zadržet. David pak udělal krok vpřed. Pokud má přítomnost uráží, odejdu. Ale vězte, nejsem tu, abych přesvědčoval. Jsem tu, abych připomněl. Nikdo neodpověděl. Skupina se pomalu rozptýlila. Jeden po druhém, jako by se váha toho, co nesli, stala nesnesitelnou ve světle toho, co právě slyšeli. David se vrátil domů. Znovu se posadil na židli. Zhluboka se nadechl. Jana padla na kolena před ním, oči plné vody. Nenávidí tě. Ne,
Bojí se a strach neumí milovat. Vzala jeho ruku a přitiskla ji k hrudi. A co my? Jak dlouho budeme mít, než udělají něco horšího? David odpověděl jemným hlasem, téměř šepotem. Semena rostou lépe v zraněné zemi. A pak na okamžik se ticho zdálo bezpečnější než jakékoliv slovo. Následující dny byly podivně klidné, jako by čtvrť po bouři zhluboka vydechla. Nikdo už nekřičel na ulici. Žádné nové grafity na bráně. Lidé se vyhýbali Janiným očím na trhu a v tramvajích, ale jejich kroky se zpomalily pokaždé, když prošli kolem jejího domu, ne z nepřátelství, ale jako by se báli podívat na něco, co v hloubi duše vyvolává stesk. Byt, dříve plný šepotů, byl teď přeplněný lidmi. Ne každý den, ne vždy stejní lidé, ale byl tam stálý, jemný a tichý proud jako podzemní řeka, která po desetiletích uvěznění pod kameny našla cestu ven. A co všechny, kdo přišli, nejvíc překvapovalo, nebylo to, že David léčil, ale že nekázal. Necitoval svaté knihy, nedělal proslovy, nevysvětloval podobenství, nesliboval spásu, nevyprávěl příběhy o chrámech nebo pouštích. Prostě tam žil mezi nimi, seděl u stolu, myl nádobí, zametal verandu, nosil nákupy, kolébal Eliščino dítě. Dokud neusnulo, poslouchal, jak Carlos mluví o nahromaděném hněvu od dětství. Tak to mluvil posloucháním. A nějak to, co se v nich měnilo, mělo větší sílu než jakékoliv kázání, které farář Tomáš za desetiletí v kostele pronesl. Jednou večer byli všichni shromážděni v obýváku. Žluté světlo lampy vrhalo dlouhé stíny na stěny. Dítě si někde v koutě brblalo, aniž by se probudilo. Carlos se krčil na pohovce. S nohama skříženýma držel v rukou horký hrnek. Dospívající dívka, která obvykle jen pozorovala, seděla na podlaze, opřená o stěnu, čmárala si do sešitu. Jana položila na stůl chléb a polévku. Stůl teď vypadal příliš malý. Byt vypadal příliš malý, i ona. Eliška byla první, kdo promluvil. Proč, i když se snažím odpustit, to bolí víc? Zeptala se najednou. Mám pocit, že čím víc odpouštím, tím víc se vrací vzpomínky. Jakoby každá rána měla další pod sebou. David, sedící u okna, pomalu zvedl pohled. Protože odpuštění nic nemaže, řekl. Jen dává prostor, aby se bolest stala dost lehkou na to, aby tě nezničila. Eliška odvrátila pohled, jako by slyšela něco, na co čekala roky. Ale my chceme zapomenout, zamumlala. Chtěla bych, aby všechno zmizelo. David se smutně usmál, jako by si vzpomněl na bolesti, které nepatřily do tohoto světa. Zapomnění zabíjí, odpuštění osvobozuje. Dospívající dívka zavřela sešit a zeptala se téměř bez hlasu. A co, když se nikdo neomluví? David naklonil hlavu. Život nečeká na omluvy, aby pokračoval. Proč bys měla ty? Zhluboka se nadechla, cítila váhu té věty. Carlos se neklidně pohnul na pohovce. A co hněv? Zeptal se s napjatou čelistí. Hněv, který zůstává uvnitř, jako uvázaný pes. Co s ním mám dělat? David se na něj dlouze podíval. Ne se soucitem, ne se strachem, ale s pevností toho, kdo vidí za zjevné. Hněv existuje jen proto, že nějaká část tebe stále věří, že si zaslouží být milována, řekl. Nikdo nebojuje tak moc, když už se vzdal sám sebe. Carlos zavřel oči. Slza mu stekla po tváři, i když se jí nesnažil skrýt. Nevím, jak milovat nic, odpověděl. Ani sebe. David se naklonil dopředu. Tak začni tichem, řekl. Zbytek přijde, až přestaneš utíkat před tím, kým jsi. Nikdo už nemluvil. Nebyla tam žádná božská světla, žádné hromy, žádná velká zjevení. Jen dýchání. Jen přítomnost. Jen zvuk pískající konvice v pozadí. To bylo to místo, kde působil. Ne jako prorok. Ne jako mistr. Ne jako zázračný léčitel. Ale jako někdo, kdo lidem připomínal, co celý život zkoušeli zapomenout, že jsou stvořeni z lásky a mohli se k němu vrátit, kdykoliv chtěli. Později, když se místnost postupně vyprázdnila, Jana ho našla sedět samotného na zemi, blízko otevřených balkonových dveří. Studený vzduch pomalu proudil dovnitř a rozechvíval záclonu. David vypadal zamyšleně, jako by poslouchal zvuk, který nikdo jiný neslyšel.
Přiblížila se pomalu, obávajíc se narušit to ticho. Ty nikdy nic nečteš, řekla. Ani nemluvíš o ničem napsaném. Jak můžeš vědět tyhle věci? Usmál se, aniž by zvedl oči. Protože pravda není napsaná v knihách, odpověděl. Je napsaná v lidech. Jana pocítila hluboké mrazení, ne ze strachu, ale z pocitu, že se v ní něco otevírá, poprvé po letech. To je nebezpečné, řekla s obtížemi. Co tady děláš, je nebezpečné. David vstal a zavřel balkonové dveře, aby zabránil větru vniknout dovnitř. Dělám to, co jsem vždycky dělal, odpověděl. Miluju. Ale proč? Naléhala Jana téměř zlomeným hlasem. Proč tady? Proč já? Podíval se na ní a v tom okamžiku jeho oči neměly váhu, ani bolest, ani naléhavost. Jen něhu. Protože jsi otevřela dveře, řekl. Ta věta, tak jednoduchá, prošla Janou jako tichý šíp. Polkla s obtížemi snažit se zadržet to, co jí stoupalo v hrudi. A kdybych neotevřela? Někdo by otevřel, řekl. Láska si vždycky najde cestu. Jana sklopila oči k zemi, neschopná odpovědět. Cítila se malá, neschopná, nevhodná. David se jemně dotkl jejího ramene. Pořád si myslíš, že to byla náhoda? Neodpověděla. Ani on nenaléhal. Šel k umyvadlu, umyl si ruce a utřel je do utěrky, kterou nechala viset. Každý jeho pohyb byl, jako vždy, jednoduchý, lidský, téměř obyčejný. Ale všechno v něm neslo ozvěnu věčnosti. Na konci noci, když všichni spali nebo předstírali, že spí, Jana seděla na chodbě a pozorovala jemné světlo, které unikalo pod dveřmi místnosti, kde David odpočíval. A poprvé od smrti svého manžela, možná poprvé od mládí, cítila, že není sama a že už nikdy nebude, i kdyby odešel, protože to, co probouzel v lidech, nebyla závislost, ani strach, ani slepá úcta. Bylo to něco nekonečně nebezpečnějšího, naděje. Pocit, že se něco chystá změnit, začal téměř nepostřehnutelně. Jana to nedokázala vysvětlit. Možná to bylo tím, jak David v noci hleděl z okna, jako by poslouchal vzdálenou hudbu. Možná to bylo tím, jak hladil opěradlo pohovky, než si lehl, jako by se loučil s něčím vzácným, co mu nikdy nepatřilo. Nebo možná to bylo prostě tím, že dům se stal příliš velkým pro ticho, které nesl. V posledních dnech byl David přítomný a nepřítomný zároveň. Pokračoval v pomoci, pokračoval v naslouchání, pokračoval v nabízení slov, která se hodila tam, kam nikdo jiný nedokázal dosáhnout. Ale v jeho očích byla nová hloubka, směs touhy a jistoty. Jako někdo, kdo přesně ví, co se má stát, ale čeká na okamžik, kdy to všichni kolem budou schopni unést. Mluvil méně, usmíval se více a jeho gesta byla naplněna klidnou něhou jako rozloučení, které nechce vyděsit. Nikdo v domě si to vědomě neuvědomoval, ale všichni to cítili. Eliščino mimino spalo víc, jako by následovalo rytmus, který nebyl z tohoto světa. Carlos se držel blízko Davida jako nejistý pes, který tuší odchod svého pána. Tichá teenagerka začala kreslit malé svítící postavičky do rohu svého sešitu, čáry, které se měnily v ruce, oči a nenápadné svatozáře, kterým sama nerozuměla. A Jana to všechno sledovala se sevřeným srdcem, snažila se ignorovat znamení, ale ta klepala na její dveře silou pravdy. Bylo to jako sledovat konec zimy a i když si přála slunce, bát se, že tání něco odnese. Toho rána, nejchladnějšího v lednu, David požádal o něco, co nikdy předtím neudělal. Můžu použít tvůj telefon? Zeptal se, lehce se dotýkajíc přístroje zapomenutého na stole. Jana svraštila čelo. Nebyla to běžná otázka. David nikdy neprojevil zájem o technologie. Telefon se zdál být předmětem cizím jeho přítomnosti. Jasně, řekla a podala mu mobil s třesoucíma se rukama, i když se snažila to skrýt. Držel přístroj opatrně, jako by to bylo něco křehkého, jako by to bylo víc než jen plast a sklo. Opřel se o stůl v rohu osvětleném oknem. Plaché slunce procházelo záclonou a kreslilo obdélník světla na jeho tvář. Přejel prstem po obrazovce, našel ikonu kamery a pak stiskl tlačítko nahrávání.
Jana stála ve dveřích kuchyně, neschopná dýchat. David se podíval přímo do přístroje, ale pocit byl, jako by se díval na někoho daleko za ní. Na všechny, kteří přijdou potom. Na všechny, kteří budou hledat, trpět, milovat a zapomínat. Pokud tohle vidíš, začal, znamená to, že mě už nenacházíš tak, jak si mě hledal. Jeho hlas byl klidný, ale nesl hluboký mír, jako by každé slovo bylo vybíráno po staletí. Neboj se, nesmutni, neodešel jsem, jen jsem se vrátil na místo, kde jsem vždycky byl. Jana cítila, jak jí nohy slábnou. Eliška, která procházela chodbou, náhle zastavila, dítě v náručí, jako by slyšela něco posvátného. Carlos se opřel o dveře, neodvážil se přerušit. David pokračoval. Chci, abyste si pamatovali jednu věc. Každý z vás nese kousek toho, co hledáte venku. Nepotřebujete mě, abyste to probudili. Potřebujete jen jeden druhého. Udělal dlouhou pauzu. Ticho, jako by rozšiřovalo místnost. Jsem v lásce, kterou dáváte. V odpuštění, které se snažíte. V péči, kterou nabízíte těm, které svět opustil. Tam jsem. A vždycky budu. Jana si přiložila ruku k ústům, snažíc se zadržet vzlik. Mobil všechno nahrával, nehybný na stole. Pokud někdy budete pochybovat, pokud někdy pocítíte strach, vzpomeňte si na to, co tu rozkvetlo. Vzpomeňte si, že nic se nerodí z nenávisti. Nic neroste z násilí. Nic nežije v sobectví. Láska je semeno. A vy jste půda. Usmál se. Malý úsměv, téměř dětský. Jsem v každém gestu, které léčí, v každém tichu, které přijímá, v každé slze, která padá a najde ruku, aby ji osušila, v každém skutku laskavosti, který nikdo nevidí. Video tam skončilo. David stiskl tlačítko stop, položil telefon na stůl a jemně ho posunul zpět k Janě. Uchovej to, řekl. Ne pro mě. Pro vás. Nedokázala odpovědět. Jen vzala přístroj a přitiskla ho k hrudi, jako by chránila něco živého. Tu noc bylo nebe jasnější než obvykle, navzdory mrakům. Jemný vítr prošel škvírami budovy, jako by město dýchalo jinak. Jana se probudila před úsvitem. Ticho bylo husté, tak hluboké, že věděla, ještě než to zkontrolovala, že se něco změnilo. Bosá prošla chodbou. Pomalu otevřela dveře do obýváku. Pohovka byla upravená. Polštáře srovnané, deka složená. Žádný náznak, že by tam někdo spal. Davide? Zavolala skoro bez hlasu. Nic. Otevřela dveře na balkon. Houpací křeslo bylo nehybné. Koště opřené o zeď. Improvizovaná zahrádka vypadala nedotčeně, kromě jedné růže, která rozkvetla během noci, červená, živá, nemožná v tom chladu. Jana se rozhlédla kolem, jako by se mohl objevit každou chvíli. Ale svět se zdál pozastavený, jako by zadržoval dech na počest něčeho posvátného, co prošlo. To bylo, když uviděla papír na stole. Jednoduchý list, bez přehybu, napsaný několika slovy. Byl jsem tady. Jana se posadila. Slzy přišly bez námahy, bez viny, bez zoufalství. Byly to slzy uznání, vděčnosti, ztráty, která nebyla ztrátou, ale přechodem. A když konečně zvedla tvář, uviděla něco, co si nikdy předtím nevšimla. Dům nebyl prázdný, byl plný. Plný něčeho, co se nedalo dotknout, ale co proměňovalo vzduch, světlo, samotné ticho. Plný jeho. Plný toho, co zanechal. A Jana pochopila s klidnou jasností, že neodešel. Ne úplně, jen se vrátil k tomu, čím vždycky byl. A ona teď nesla část toho s sebou. V dnech, které následovaly po Davidově odchodu, se zdálo, že celé sousedství chodí pomalejším tempem. Nebyla to přesně smutek. Nebyl to smutek, i když mnozí plakali, aniž by to přiznali. Bylo to, jako by se každý snažil pochopit starý ozvěn uvnitř sebe, vibraci, která nepřicházela zvenčí, ale zevnitř, probuzenou někým, kdo už tam fyzicky nebyl. Na ulici ruská tramvaje stále projížděly. Trhy stále prodávali chleba, zeleninu a levné pivo. Děti stále běhali, staří lidé stále nadávali na chlad a psi stále štěkali na balkonech. Ale něco na tom místě se změnilo, nebo spíš něco v lidech se změnilo. Jana byla první, kdo si toho všiml.
Ráno po Davidově zmizení někdo nechal kytici divokých květin před její bránou. Nebyl tam žádný vzkaz. Později zaklepal starý soused na dveře a předal jí nesmělý balíček s domácími koláčky, mumlaje. Pro případ, že by přišly návštěvy, vím, že teď je tu vždycky někdo. A téhož odpoledne se dvě ženy, které dříve šeptaly drby, přiblížily se studem, ptajíce se, jestli by mohli vidět video, o kterém všichni mluvili. Dokonce i ti, kteří měli strach nebo nedůvěru, ji teď nesli s menší silou. Jakoby, aniž by si to uvědomovali, něco uvnitř nich bylo dotčeno rukou, která nepožádala o svolení. Tu noc Jana shromáždila několik nejbližších sousedů v obýváku. Světlo bylo tlumené jako vždy. Vzduchem se šířila vůně heřmánkového čaje. Eliška kolébala své dítě v náručí, unavená, ale klidná. Carlos se opíral o zeď, s neklidným výrazem, jako by stále čekal, že se David každou chvíli objeví ve dveřích. Jana se zhluboka nadechla a vzala do ruky mobil. Nechal tohle, řekla opatrně, jako by držela posvátný předmět. Přítomní stichli. Dokonce i miminko se na chvíli zdálo být klidné. Jana zmáčkla play. Místnost se naplnila Davidovým hlasem, tak jasným, tak klidným, tak blízkým, že se někteří narovnali na židlích, jako by měl každou chvíli projít dveřmi. Video nepřineslo žádné magické odpovědi, nepřineslo zázraky, nepřineslo skandální odhalení. Jen slova, která padala jako sníh, tichá, ale schopná pokrýt vše novou krajinou. Na konci, když obrazovka stmavla, nikdo nic neřekl. Nebylo co říct, jen cítit. A to bylo to, co všichni udělali. Druhý den se video rozšířilo po celém domě, poté do sousedních domů. Během několika dní se dostalo do baru na rohu, do školy v sousedství, na trh na Havlíčkově náměstí, do farnosti Tomáše a nevyhnutelně i do mobilů lidí, kteří nikdy neviděli Janu a nikdy neslyšeli o Davidovi. Ale nic z toho nebylo to, co skutečně záleželo. To, co záleželo, bylo to, co se začalo dít v tichu, uvnitř domovů. Eliška začala vařit nejen pro sebe, ale i pro starou paní, která bydlela o 3 patra výš a sotva mohla vyjít z domu. Carlos začal pomáhat klukovi ze sousedního domu s matematikou, něco jednoduchého, ale co vykouzlilo úsměv na tváři chlapce a překvapivě i na jeho. Dospívající dívka, dříve uzavřená, začala nechávat malé anonymní vzkazy povzbuzení ve schránkách. Věci jako nejsi sám, díky, že jsi, někdo na tebe dnes myslí. A zvláštním způsobem to stačilo k tomu, aby to někomu změnilo týden. I farář Tomáš se změnil. Ne hned, ne dramaticky, ale postupně. V kázáních začal mluvit méně o pravidlech a více o péči. Méně o hříchu a více o milosrdenství. Méně o strachu a více o přítomnosti. Jednoho rána, když upravoval votivní svíčky, někdo ho slyšel mumlat. Byl tady, to bylo vše. Ale pro něj to znamenalo celý svět. Jana na druhou stranu jakoby nesla novou světlo v očích. Nebyla to snadná radost, nebyla to jistota, bylo to něco hlubšího. Klid, který nezávisel na odpovědích. Chodila pomalu ulicemi čtvrti, ale s pevnými kroky, jako někdo, kdo zná půdu, po které kráčí. Začala více mluvit se sousedy. Přijímat lidi, které si nikdy nepředstavovala, že přijme. Objímat ty, které dříve jen pozdravila kývnutím hlavy. Pěstovat růže na balkoně i v zimě. Jednoho dne, když zametala chodník, přiběhl k ní chlapec Toník, ten, jehož tělo se David dotkl s kresbou v ruce. Udělal jsem to pro tebe, řekl stydlivě. Na papíře byl muž s tmavými vlasy kráčející ulicí. Lidé za ním drželi malé světla v rukou. Neměl svatozář, nesvítil. Byl jen člověk. A přesto všechno na kresbě vypadalo posvátně. Odchází? Zeptala se Jana tiše. Ne, odpověděl chlapec s úsměvem. Je teď v nás. Jana se usmála zpět, ale její oči se leskly. A možná to bylo ono. Možná nikdy nepřišel, aby zůstal na pohovce, na balkoně, v kuchyni. Možná přišel, aby zůstal v nich. Jedné zasněžené noci, týdny po jeho odchodu, se Jana probudila s větrem narážejícím do okna. Vstala, oblékla si župan a šla do obýváku. Dům byl tmavý, ale ne prázdný. Už nikdy prázdný. Posadila se na pohovku,
kde David spal tolik nocí. Přejela prsty po látce, jako by se dotýkala živé vzpomínky. A aniž by věděla, odkud, ucítila něco teplého na hrudi. Nebyla to nostalgie, nebyl to smutek. Byla to jemná jistota, tak jasná, že se skoro měnila v hlas. Pořád jsem tady. Jana zavřela oči. Usmála se, zhluboka se nadechla. A svět na okamžik vypadal konečně v klidu.